Krásný den, vítejte u 7. lekce z knihy Kurz zázraků. A 7. lekce zní Vidím pouze minulost. Zpočátku je velmi obtížné této myšlence uvěřit. Přesto je odůvodněním všech předcházejících myšlenek, všech předcházejících 6 lekcí. Tak co nám ta 7. lekce sděluje? Vidím pouze minulost. My jsme uvěřili, že jsme tady tím tělem. Uvěřili jsme, že existuje nějaký čas. Stotožnili jsme se s minulostí, s budoucností. Přesto existuje jenom přítomnost. Každý člověk prožil nějakou zkušenost. Když se narodil, až do dospělosti. A to je ta minulost, co si pořád táhneme s sebou. Každý den, když se probudíme, tak tvoříme. A teď záleží, z jakého místa tvoříme. Jestli se rozhodujeme pro lásku, tak jsme v klidu, v bezpečí, cítíme se milovaní. A nebo se rozhodujeme pro strach. A když jsme ve strachu, tak nám není hezky, cítíme bolest, tělo je nemocné a pořád chodí útočné myšlenky, bolestivé myšlenky a nevíme, jak z toho začarovaného kruhu ven. Když se ohlédneme zpátky, tak si každý řekněte, co tam vidíte. Je tam nějaká zkušenost, která vás nechává v klidu? A nebo je tam zkušenost, která vám působí bolest? Že jste třeba jako děti se necítili milované, že jste se narodili do špatné rodiny, že máma byla nějaká, táta byl nějaký, sourozenci, učitelé, partneři. Je tam bolest? Je tam hněv? A nebo je tam přijetí a smíření a nic vás netrápí? Protože to, co jsme si prožili, to už zpátky nevrátíme. Ale každý den se můžeme rozhodnout znova pro lásku. Můj bývalý manžel Pavel mi vždycky říkal, zkus si sáhnout na minulost. Jde to? A já jsem si říkala, aha, to mi dává smysl, no nejde si sáhnout na minulost. No tak mi vždycky říkal, co řešíš? Ale já jsem cítila bolest a nerozuměla jsem tomu. Dneska už mám zkušenost, potřebovala jsem mít zkušenost a dnes vím, že cokoliv mě bolelo teď, tak jsem byla emočně připoutaná k minulosti, k něčemu, co se mi stalo a nedokázala jsem to odpustit, pustit a stále jsem si to opakovala, stále jsem z toho vycházela každý den a ano, i tělo si to zapsalo. Pak jsem vlastně pochopila, o co tady jde a s čím mám pracovat a začala jsem to uzdravovat. Každý si neseme nějakou bolest z minulosti, že jsme se necítili dostatečně milovaní rodiči, dost dobří, že láska byla podmíněná, museli jsme jet na výkon, museli jsme si lásku zasloužit a to jsme si zapsali a někteří přijali jako fakt, že toto je láska a takhle potom má vypadat i život. Naučili jsme se jet na výkon. Nevnímáme to, co tady máme. Nevnímáme tělo, necítíme tělo, nevnímáme dech, bereme to jako automaticky. My jsme se naučili utíkat z přítomnosti, utíkat od sebe. Ale když se na chvíli zastavíme a sami sebe se zeptáme, jak se cítím? Jak se cítím teď, v tuto chvíli? Tak si začnu
uvědomovat sama sebe a že jsem součástí toho krásného života. Najednou se zastavím a vidím zahradu. Vidím, že v zahradě jsou jablka. Vidím tu hojnost. Vidím švestky. Tam jsou ořechy. Tam jsou šípky. A tam je plný strom šišek. A tam je pes. Tam je kočka. No a tady jsem já. Všichni jsme součástí toho krásného božího plánu. A máme si to tady užít. Máme být v klidu, v lásce, harmonii a nechat ten proud lásky tvořit. Když tohle začnete pociťovat, tak se objeví vděčnost, přijetí, smíření, pokora. A v tento okamžik nic nechybí. Tady se cítíte celiství. Nepotřebujete nic vymýšlet, protože tím jenom jste. Neustále vymýšlí jenom mysl. Buď nás tahá do minulosti, co bylo, chce otevřít nějakou tu bolest, anebo nás tahá do budoucnosti, co bude, co nám chybí, co nemáme. Ale ve skutečnosti nám nechybí vůbec nic. A tady z toho místa, když nám nic nechybí, tvoříme. A tady se opravdu děje samo. Jsme v tom proudu lásky, a když jsme v tom proudu lásky, která jenom dává, ta nikdy nebere, láska nikdy nebere, bere vždycky strach, tak pořád se nám otevírají nové možnosti v životě. Přicházejí nám různí lidé, různé situace, zkušenosti, dary, peníze, nabídky práce. To je to místo, z kterého neustále z toho zdroje tvoříme. Když se nevracíme do minulosti, co bylo, do budoucnosti, co bude. Tam je jenom strach a strach, co plodí strach. Chudobu, nemoc, deprese. Potom lidé musí užívat antidepresiva, musí chodit k lékařům, nebo to zapíjí, nebo hledají vztahy. Pořád hledáme něco nebo někoho, kdo by to doplnil. Ale láska říká, zastav se, stůj. Teď si v tuto chvíli celiství, jen si dovol to procítit. Dovol si tím být. A to je něco úžasného. Neutíkat opravdu do té minulosti, protože ta minulost nám působí bolest. To stejný budoucnost nám působí bolest. A potom venku se to ukazuje jako jeden velký extrém. Nejsme dost milovaní a nejsme dost dobří. Tak ten extrém vidíme venku. Plno bezdomovců, co uvěřili, že nejsou milovaní, že nejsou dost dobří. Tady je potřeba spoustu soucitu, spoustu lásky, ale samozřejmě i té pevnosti, té mužské energie. No a další extrém, když se podíváte do politiky, tam krásně vidíme tu manipulaci. Ale tam se taky schovává strach. Nejsem dost dobrý, potřebuji, aby je ostatní potvrdili. Necítí se milovaní, proto mi tam manipulace. A kde je strach, tak není láska. Každý den, když se probudíme, tak se můžeme rozhodnout znovu a znovu, kým chci být. Chci být láskou? Chci být láskou? Budu láskou, i když to nejde. Protože zbavit se té emoční závislosti chce hodně soucitu, laskavosti a pozornosti sama sobě. Kdykoliv se necítím hezky,
dávám pozornost sama sobě, pohladím se, pochválím se, chytnu se třeba za záda, kde mám ledviny a řeknu si, cítím se v bezpečí. Jsem milovaná. Opřu se o sebe. Stojím pevně. A tedy, když stojíte takhle pevně, tak najednou pocit ze samoty mizí. Cokoliv si myslíme, že nám rodiče nedali, si můžeme dát teď sami v dospělosti. Pustit to. Odpustit. Lépe to neuměli. Už jsme dospělí, nejsme děti. Tak všechno si můžeme dát sami, co nám chybí. Dotekem, slovem a laskavostí. Z toho místa, což zase rozhodují pro lásku. Ne pro strach, ale pro lásku. A kde je láska, tam není místo pro nemoc, pro osamocení. Je tam plnost. A když se cítíte opravdu plně, tak ten život vám začne dávat. Protože láska jenom dává, co potřebujeme. Já vám přeju krásné dny. Užívejte si nádherného podzimu. A nezapomeňte, všichni jsme dost a všichni jsme milovaní. Rozhodujte se každý den pro lásku. Ahoj.